Lajka poslední, vítám vás Jojo Sempty a Pepa 3, Pepa! Pozdrav Pepo! Takže my tady jezdíme a já to musím natáčet a já se na kole, on je na bruslích. Takže to je debilní. Bé. My tady jezdíme celý 5 let. Mám jsem hodil hubu lidi. Tohle už se nesmí stát. Pepa! Fuck off! Pepa tady jezdí už nevím jak dlouho, půl roku. A vím, že tady se Zdenar 9, ale Pepa je mým dnešním hostem a Zdenar se tam baví se svými kámošama. Že tam ho můžete někde vidět. Tam ho někde můžete vidět. Takže já se s váma loučím u takové informačky a zapomněl jsem vám říct, že Zdár je na mě naštvaný, takže se mu nechce mluvit, nechce to. A on mi střískl s mobilem. Tak co, čus. Bam.